Ahoj kamarádi, já vás vítám u dalšího videa o ananasu. V minulém videu jsme si ukázali, jaké ananasy pěstují, pověděli jsme si o nich něco a dneska si ukážeme, jak se o ně na jaře postaráme, jak o ně pečujeme a nakonec si zasadíme i tuhle tu růžici. Trošku nám tady fouká, tak to bude asi trošku boj, aby nám to tady nespadlo. Nejprve si připravíme zeminu. Já jsem si připravila zeminu, kterou míchám pro své citrusy. Tu máme tady. A ještě si k ní přidáme trochu rašeliny. Kdybyste nevěděli, z čeho se skládá ta zemina pro ty citrusy, hodím vám odkaz nahoru i do komentáře, abyste se mohli podívat, jak se míchá, z čeho je složená. Tak když jsme se to takhle obohatili o tu rašelinu, tak ještě důkladně promícháme. Někdo ještě pro pěstování ananasu přidává písek. Já ho tam nedávám, protože tam mám tu odlehčenou půdu pro citrusy a ještě k tomu ten perlit, takže si myslím, že to je takhle dostatečné. Pokud to děláte jinak, klidně mi napište do komentáře, já si to moc ráda přečtu. Teď si připravíme květináče. Já tady mám tyto tři. A může se stát, že květináč má takto velké díry ve spod. A protože budeme dávat ještě drenáž, buď to štěrk nebo keramzit, tak by nám ten keramzit tam propadl. Proto si tam můžeme ustřihnout kousek síťky do oken. Dáme to na to dno, na to ten keramzit a ono nám to nepropadne. Nasypeme keramzit. Ten dáváme z toho důvodu, že ananasy nemají rádi přemokřenou půdu. Tak přidáme část té hlíny, kterou jsme si připravili. A jdeme na to přesazení. Tak na tom není nic těžkého. Vyndáme si rostlinu z květináče. Opatrně uvolníme stisknutím po obvodu. Tak. Bylo to hodně prorostlé. Můžete se podívat. Trošičku uvolníme. A sadíme do nové nádoby. Ještě předtím, než ho zahrnu hlínou, aby se nám lépe pracovalo, tak ostříhám všechny ty suché části, které tu jsou, ty spodní listy. Teď se nám s tím bude mnohem lépe pracovat. Zbytek zeminy dosypeme po okrajích i na vrchu, pěkně uplácneme. Máme přesazeno a teď ještě pohnojíme. Můžeme použít třeba granulovaný koňský hnůj, anebo jak jsem používala na citrusy, tak mám 6-měsíční postupně uvolňující se hnojivo. Já dám koňský hnůj a potom na zimu, před zimou použiju toto, aby přes zimu jsem se o to nemusela tolik starat, protože většinou na něj zapomínám, tak aby měli nějakou výživu. Takže vezmeme pár kousků, zapravíme takhle do té půdy, zalijeme, umístíme na okno, někdo je letní, já je nechávám celoročně za oknem a budeme čekat, jak se mu bude dařit. Teď vám ukážu, jak si přesadíme tu vypěstovanou růžici, kterou jsme si nechali zakořenit. Vyjmeme ji z vody. Namočíme ji do panáka dřevěného popela a necháme trošičku oschnout. V
Mezitím si připravíme třeba tu zeminu do květináče, uděláme si důlek a vložíme tu růžici. Jak jsem říkala, tu růžici můžete získat buď to z kupovaného ananasu, nebo od pěstitele, a nebo dokonce i ze zahradnictví už zasazenou květináči. A nebo si můžete potom z vlastního ananasu odříznout tu vrcholovou růžici a také si ji nechat zakořenit a zasadit. Máme spoustu možností. Ještě dosypeme. A přidáme opět koňský hmyz. Nakonec nezapomeneme zalít a můžeme zalívat i takto do té růžice. A máme hotovo. Tak tohle jsem velký, ten šel opravdu těžko z toho květináče. Takže jsem ho zase ostříhala, můžete vidět, jak vypadá zase úplně jinak. Rozhodla jsem se teda nevyřezávat tu novou růžici z toho, rozhodla jsem se to nechat, jak to je, abych o ní prostě nepřišla, uvidíme, jestli bude plodit, nebude plodit, jak bude velký plod, všechno uvidíme. A máme přesazeno, pohnojeno, zalito a teď budeme jenom čekat, jak se jim bude dařit. Určitě vám potom průběžně budu natáčet, jestli plodí, jestli už kvetou, jak se jim daří. A jak jsem slíbila, mám v plánu vám natočit i koupit nový ananas a zkusit vypěstovat z té růžice z kupovaného ananasu. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když mi dáte like. Pokud jste mi ještě nedali odběr, budu moc ráda i za ten. Můžete mi napsat do komentáře, jestli pěstujete ananasy, jestli jste to někdy zkoušeli, nebo jestli se na to chystáte. A budu se těšit u dalšího videa. Mějte se krásně. Ahoj!